Jejich úsek je silnice číslo 60. Jejich tempo je vražedné. Jejich velitel Fráňa a jeho muži jsou stále připraveni. Feťáci, cigáni, zloději nafty a slepic, divocí jezdci na motorkách, překupníci železa, ti všichni před pochuscháři Arjim a jeho parťáci nemají žádnou šanci. Chodí operativně sem a tam, monitorují situaci po celém okrsku a neúnavně popisují hory a hory papíru. Pomáhají nám a chrání nás všechny. To jsou muži zákona, okrsku Javorník. Třetí díl. Jejich revír byl Javorník a okolí. Jejich nasazení pokleslo. Navždy opustili Fráňu a řady statečných a čestných mužů zákona. Arji, Dřetin, Míša a jiní odešli do civilu. Již nebudou rozdávat po Javorníku pokuty, ani se vlídně usmívat na řidiče. Kdo bude plnit státní kasu? Budou muset zakusit peklo nejhorší, pracovat rukama. Bez těchto mužů, abychom se báli na ulici, v parku i v hospodě. Budou nám chybět jejich pátravé pohledy. Někomu více a někomu méně. Těm, co méně, těch bude více. Proto se s nimi společně rozlučme slovy politika. Děkujeme, odejděte. Navždy.